Poď, makej, Adam, makej, poď, odlož, jo, odlož. Tak, odlož a poď na hammer, poď a bouchej, poď Adam, poď a ukáže jim, jak se to dělá. Poď, bouchej, a jdem. A zrychlí, makej, poď. Poď na to bečko, poď Adam, motej už to, poď. Poď Adam, poď. Jdeme na to, poď, utáhni to, zkus to na té zemi, poď Adam. Poď. Poď a kulej, poď Adam, dobře jdeš, poď, kulej, dobře jdeš, poď. Dobře ti to jde, kulej, poď a posunuj, poď Adam, poď. Poď Adam. Poď, dobře jdeš, poď. 5 metrů ti chybí, poď Adam, poď. Poď Adam, 3 metry, poď, dokulej to, nedívej se dopředu, poď, dělej Adam, poď, kulej to, zrychli to se ti nerozpadne, pojď Adam, dělej, metr poslední, dělej, pojď a dokulej už to v rukách, pojď. Tak a pojď na bariéru Adam, nakopni ju, pojď. Pojď chlape, dělej, zkus to. Pojď Adam, pojď, nakopni, hop. Pojď, dělej, tahej. No a kulej už se, super, pojď Adam, pojď. A pojď skoj. Je s ním dobrý. A back to pod dvou. Dělej Adam. Makej. Pojď dolů. Pojď Adam, pojď. Zkus to pod dvou, pojď Adam, pojď. A pojď na to lešení, zkus to rozběhnout trochu, pojď Adam, pojď. Pojď, dobře jdeš, dobře, pojď. A spolej, hop. Rychlej Adam, pojď. Po 2 sekundy mě ten vač porazil. Jo? Neraz to má to? Zajdi tam prostě k tomu bageru a podle to máme zase tak jak stojí, tak to takhle on to chce a oni to zvedli zase. Tam ten bager u tunelu, hej. Daj tam! Ten bager u tunelu. Jo, polož ho. Normálně ho tak obud jenom. Pojď, back to po dvou to zkus Adam, pojď. Pojď, dobře jdeš, pojď. Máš půlku za sebou, pojď Adam, pojď, zkus to rozběhnout, pojď. Půlku za sebou máš, teď už je jenom ta lehčí část, pojď Adam, pojď, zkus to. Pojď, dobře jdeš, pojď Adam, pojď. Taky, pojď, dobře jdeš, pojď. Pojďme Adame. Pojď Adam, pojď. A Adam již s nimi hravě poradí jistě. Dobře jdeš, pojď a teď ten z kopce, natáhni Čeko. Pojď Adam, pojď. Dobře, pojď. A pojď zas, zkus to rozběhnout, zkus to Adam, pojď na ten bagel, pojď na něho, pojď, Makej, pojď Adam, pojď, dělej, pojď, Makej. Pojď Adam, dobře jdeš, pojď, dělej, pojď a toč se už, pojď se točit, pojď Adam, dělej, a dělej, jde to z kopce, dělej, Makej, pojď, zaber. A pojď už na tu figurinu, pojď, stávej Adam, pojď, stávej, poslední 2 věci na tebe čekají, pojď Adam.
dneska má 80 kg a je třeba jí přemyslet. Pojď Adam, pojď. Beru, pojď. Bereš, hop, a jdem. Pojď, tam Adam, tam. Tak, dobré. A metru a toč už, toč. Dobré, super. A pojď, jdeš z kopce Adam, pojď, završ, ještě, 2 metry. Metr, pojď ještě. Dobré, přehoď. Tak, pojď. To je ono. A teď už opět koncert. Pojď. Ocel a dvě hasičové ruce. Tentokrát jsou to ruce Adama Ryše, Ezeba Bouslavice. Pojďme Adame, rubejte tam. Poslední jeden úder. Pojď Adam, pojď, zkus to, dej si svoje tempo, pojď ze začátku v klidu, pojď Adam, pojď, klídečku, jo, pojď do půlky, půjdeš klídečku a pak budeš válit, pojď Adam, dobře jdeš, pojď Adam, drž to tempo, jdeš dobře, pojď Adam, pojď Adam, pojď, dělej, drž to tempo, pořád drž tempo, dělej Adam. Tak, pojď Adam, pojď. A jsi v půlce, pojď to zkusit Adam. Pojď Adam, dělej. Pojď. Zkus to teďka, natáhni ten krok. Pojď Adam, dělej. Pojď to natáhnout. Zkus to, pojď. Máš posledních 30 metrů, pojď Adam, pojď. Mákej, zkus to ještě, pojď. Dělej. Pojď ještě, teď už si v cíli pomalu, pojď, zkus to ještě, pojď, to půjde ještě, pojď Adam, dělej, pojď, máš 15 metrů, pojď, zkus to zahrvat, pojď ještě, dělej, makej, pojď, 10 metrů, pojď už, dělej, pojď Adam. Sundávej to z něho. Se nám tu válíš, Adam. Tak, pojď se zadám. Na ruby to se vrátíme.